Rej, tak jaká je vaše příprava na sobotu 13. hodinu? No, tak dlouhá, že? Takže jak teď vidíte, že jsme zkoušíme takhle už druhý týden, takže to bereme jako tu intenzivní přípravu, ale pak je ta redakční práce a ta trvá neustále. Neustále člověk se zajímá a čte a shromažďuje informace. Vždycky si dělám poznámky v telefonu, v počítači a tak dále. Když někde něco slyším, napadne mě nebo se někde vyjádří, tak si to dávám do poznámek, abych se třeba za rok k tomu tady vrátil. A kolik hodin tak naspíte v tuhle roční dobu? To moc ne, no. To je pravda. Zrovna dneska jsem ráno vstával brzy, protože moje 7letá dcera se rozhodla, že teďko se mnou bude spát jako v ložnici, což je hrozně fajn, to je kouzelný, ale ona brzo ráno vstává do školy, kam jí vozí manželka, a já vstávám s ní, ale chodím pozdě spát, jo, takže nevím, pět hodin denně, tak asi zhruba. Mě to právě přivádí k myšlence, jak to vysvětlujete dětem právě volby? Tak oni to se mnou dost intenzivně prožívají. Oni vědí, že teď na ně nemá moc času. Já se jim snažím dost věnovat teďko tohleto období prostě těch posledního měsíce, intenzivně těch posledních 14 dnů, na ně moc času nemám, ale tady v tom ta rodina má pochopení, oni tak jako vyklidí lehce ten prostor, protože s tátou stejně není řeč, já stejně pořád po něčem přemýšlím a něco píšu, když si dělám do notebooku doma poznámky, tak dcera vždycky se, ta nejmladší, ta 7letá Leontýna, ta se zeptá, ty pracuješ? A říkám, no, a je to důležitý, a říkám, je, tak já tě nebudu rušit. No. Prostřední, která ještě s námi doma, Sofie, ty je 16 a ta samozřejmě, ta je v jiném citovém období, ta je v pubertě a tak ta spíš jako zpovzdálí sleduje, co se chystá. Ale zajímavý je, že se vůbec jako neptá, ani žena se neptá na nějaký zákulisní detaily, na nic. No a vaše nejstarší dcera, tuším, žije v zahraničí, ale zajímají české volby taky? Ano, zajímají, volit nebude, protože se rozhodla, že si volit nebude, že se nevyřídila ten voličský pas. No, ale zajímá se vždycky neustále. Samozřejmě čte český weby a kdykoliv je nějaká jako situace, která jako něco mění, tak vždycky napíše nebo si zavoláme. Jak je to s pánskou módou tady ve studiu? Tu určují dámy kostymérky, ale vždycky je to tak, že po nějaký dohodě samozřejmě vždycky mi něco přinesou, dneska jsem zkoušel 3 obleky, všechny 3 se mi líbily a 2 oni odnesli, že jsou špatný, tak nevím, jak to bude nakonec. A je to něco speciálnějšího, než jsme zvyklí u vás? To by vám řekli, no tak vidíte mě, takže zhruba nějak takhle to bude vypadat, máme tady ten symbol voleb, což nevím, jestli divák přesně na první dobrou pozná, co to je, já myslím, že ano, je to ta silueta Pražského hradu, což mě přijde milý. Ale jinak jako je to spíš o těch oblecích. Ona, ta pánská móda je tady v tom asi jednodušší než ta dámská. Myslím si, že s kolegyněma mají daleko víc starostí. No co, když přijde nějaká nepředvídatelná událost tady ve studiu, na to se připravujete také? Případně jak? No, ta přijde vždycky, to tak patří k živému vysílání, ještě v kontinuálu a ještě k volbám, ale na to se nedá připravit, no se tak jako řeší za pochodu na základě nějakých zkušeností a tak dále. No. Vždycky přijde, to je jasný. To se to tady naskouší a pak je to jinak. No a znervozňuje vás to, nebo už jste zvyklí? Neznervozňuje, ono to k tomu patří a já jako vždycky říkám, aspoň se divák pobaví, když vidí, že prostě něco jako neladí, ale to k tomu patří a myslím, že i diváci to vnímají, že prostě to nemůže být úplně nalajnovaný, protože to je bezprostřední.